Zdenku, pojď nám říkat svůj referát. Bez toho určitě nemá. Já vám ukážu. Nový Samsung Galaxy S24 Ultra s AI. Představte si, že učitelka vám zadá udělat prezentaci, vy si to téma vyhledáte na Google, na Wikipedii, ale nechce se vám to číst celý. Tak AI v nové řadě S24 vám celý ten text dlouhý převede do těch nejdůležitějších bodů a máte prezentaci hotovou. Zdenku, co to vykládáš, prosím tě, to se nesmí. Ježiš, klid, paní učitelko, počkejte se na další funkce. Pokud scrollujete takhle na TikToku nebo někde jinde a zaujme vás tam jedna věc, tak stačí takhle vytáhnout jen pero. Zakroužkujete ten objekt, který vás zaujal a hned se vám to vyhledá na Google a ani nemusíte odcházet z té stránky. No tak tohle už je lepší, to už je lepší. Vidíte, no, a taky AI přišla do galerie neboli do fotek. Stačí držet prst na jednom objektu, ten se vám sám vyřízne a vy ho můžete zvětšit, zmenšit nebo ho úplně vymazat a AI vám doplní samo pozadí. Pak spoustu dalších funkcí, co můžete dělat třeba s perem, jako na dálku, nebo s tím můžete podržet takhle, ono se vám přeloží slovíčko z angličtiny do češtiny. O 100násobným zoomu bych vám mohl taky říct, jak je neskutečný lidi. S24 Ultra, konec referátu. Zdenku, to bylo nádherný, posaď se máš jedničku.